Zdravím a vítám vás u další epizody. Na začátku téhle epizody vezmeme rovnou naší záložní armádu a zkusíme proti tady těmhle s těm zmetkům tady uspořádat nějaké přepadení. Mohli bychom tak zároveň i využít výhody toho, že tady máme celkem solidní posádku. Takže tady dáme přepadení, kolika... Jo, 90%, takže to doufám vyjde. Tady máme takovou malou skupinku, která tuším je patrně po nějakém boji s touhle naší karavanou. Hele, karavana vypadá velmi pošramoceně. Tak, tady dáme lepší šupiny a dáme kapacitu nákladů, ať to trochu stojí za to. Ne, že by to mělo nějaký velký význam, protože tady se vážně blížíme úplně do závěru. A jak jsem původně přemýšlel, že bych jako mohl nějakým způsobem tady pak bojovat dál v rámci třeba toho, že bych se pokusil úplně vymlátit všechny démony chaosu, všechno zlo a s Kislevem a s ostatními frakcemi tady na stoli takový malej ráj na zemi. Tak, se tomu asi nedostanu, viděl bych to tak, že prostě to tady klasicky dohrajem, tak jak to půjdem. A jo, co jsem to chtěl, tady je Yang, super. A my tu máme Yang 1, takže já potřebuji Yang, to si děláš prdel. Náklady na verbování, no to úplně potřebuji, ale co se dá dělat? Wow, no, takže tuhle tu kampaň nějak zdárně příběhově dojedeme do konce a já se pak budu věnovat jiné kampani. Rád bych hrál teďka třeba Kislev, pokud jde teda o třetí díl. A co jde o druhý díl, takže buď bych si to dal jako za trpaslíky nebo za klan Scryer, ale problém je takový, že už takhle to mám rozjetýho strašně moc, takže nejspíš budu hrát dále tu trojku a zkusím jí projet co nejvíce směry, to půjde. Tak, vezmeme našeho draka a přesuneme se tady na sever. Tady je totiž průrva, do které myslím, že musíme vlíst. Protože už to mám trošičku z hlavy, co se tady posledně dělo, protože už to je přece jenom nějaká doba, co jsem to naposledy hrál, možná tak, no, možná už i 4 dny, protože jsem byl šileně napřed, byl jsem napřed skoro o 8 dní v jeden okamžik, takže jsem si dal trošičku voraz a teď jsem z toho trošku zmaterej. Ale snad se do toho brzo dostanu a snad to tady, jo, ty si dělej, co potřebuješ, my už jedeme vlastně na tu kovalinu duší, nebo jak se to tam jmenuje, sakra. No nic, jedeme za Belakorem, tak ty se přesuň sem. A máme tady ještě level, jo, jako k čemu nám ten level na ní je. Můžeme dát narušit doplňování, než by to k něčemu bylo. A co ta armáda? Jo. Ty tady budeš mít přirozený ztráty, takže ti dáme tohle postavení a můžeš vyrazit ven. Pokud tam stihneme dát někomu na zadek, tak mu na zadek rozhodně dáme, protože by bylo celkem fajn ještě tam jim trošku proliskat. A dáme kolem stahu. Jo, tady jsem zapomněl na ty dvě armády. Jsou nějaké roztěkané dneska, takže se na to budu muset více soustředit. Postup na vyšší úroveň, Mintao, nedovolený vstup, jo, setkání s nepřátelskou frakcí. No, ti jsou mi ukradení, ti nemají šanci cokoliv udělat. Co tady dělají? Co to bylo? Kam mě to přesouvalo? A jak myslí, jo? Ta Sylvánie dostala nějak na zadek. Wow! Přepadení, takže my jsme vážně zvládli přepadnout a proč tu druhou armádu nemůžu svěřit počítači? Prosím o vysvětlení, řídit velkou armádu. Můžeš na bojiště vzít 41, tak najednou nemusí čekat na posily. Jo, takhle, já si to můžu vzít najednou, ale já si to nechci vzít najednou, já chci, aby si tu posádku sídla vzal počítač, ale co se dá dělat, no, asi to budu muset bojovat já, takže nebudu ztrácet čas a rovnou se na to vrhnem, ať se trochu pohnem z místa. Západní, sakra, jebl jsem si tady do pití a už to vypadalo, že si ho i veliu. Doufám, že tentokrát nebudu takový idiot, abych jim dovolil z té mapy odejít a doufám, že ten bod, kam oni musí dojít, je zrovna tam, kde jsou naše posily, protože z těch bychom mohli udělat dobrou hradbu. A budu se na to muset trošičku soustředit, protože mě poslední dobou ty přepadení nějak vždycky nevidou, protože nepřítel si prostě odkráčí k unikovému bodu. A unikový bod je přímo před němi, takže jo. To bude muset nějak pořešit. No, jak bychom to udělali? Možná by nebylo úplně od věci dát jim ty raketomety dozad. Jo.
Ty dáme takhle a džunky. Džunky bych dal klidně takhle. Ne, to je na prd. Potřebujeme větší palebnou plochu. Takhle jsou tam prakticky všeci, takže to by mohlo být. Terakoťáci. Terakoťáci zlatíčka. Vy jim vlezete prostě do cesty, to je váš úkol. Vy holky. Vy si budete tady dělat nějaké svoje záležitosti dozadu. Tady bych dal jezdectvo do lesa, prosím, a může se otočit? Může se otočit? Proč nejde otočit? Jo, dobrý, už jsem měl strach. Tady dáme longmáky a ono je to sice trochu blbost, protože mám šeleně nebráněnou artilérii, ale co se dá dělat? Musíme to vykoumat nějak takhle. A hurá na ně. A teda koťáci. Hurá na ně. Tak, vy běžte tamhle a vy taky běžte tamhle dělat bordel. Potom bych mohl vzít naše hrdinky a poslat je trošičku taky dopředu. Jo, džunky tady tomu dávají na zadek. Ještě do nich. Teda koťáku sem. A ty zlato běž taky někam tamhle. Ty nemusíš jít úplně po nich, abyš radši tamhle. Potřebujeme jich co nejvíc zastavit, abychom jich mohli co nejvíc pozabíjet. Ještě tamhle. Jep, oni se vážně nesnaží o nic jiného, než prostě z toho bojiště utíct. O nic jiného jim nejde. Já tady dám kuličku. A možná by to chtělo Godzillu teda. To jsem pokazil asi trošičku dost, no, tak jsou idiot. No, vlítni tam, holka, a ty bojuj někde tady, ty bláho. Tady. Jo. Naše dělostřelstvo, kam až dostřelí? Jo, jenom tamhle, tak to je trošku smutné, ale co se dá dělat? Zkuste jich co nejvíc odchytit. Hej, oni s náma prostě nebudou bojovat, ti bastardi. To je hrozný přístup. Dejte jim na zadek. Jep. Pojďte sem. To by šlo. No, my už tady toho asi moc nevymyslíme s takovou. Hele, džunky, otočte se. No, oni prakticky jako zdrhli z bojiště. Pojďte sem, zkuste tady ještě něco zabít. No, a to už jsou jenom takové detaily, které musíme doladit. Přišli nám posily, ale ty jsou nám absolutně k ničemu v tomhle souboji. Jo, takže tady ti zmeci taky utekli. Džunky, hej, hej, otočte se tamhle. A dejte jim ještě sprchu, dělej. No, co se dá dělat, ukončíme bitvu, rozhodné vítězství pro nás, to je krása. A byli celkem dobře poničení, jako hodně jich uteklo, jen co je pravda, ale máme jako 50 ztrát a oni skoro 700. To je celkem dobrý. A řekl bych jako, že těch 47 ztrát jsme si hlavně způsobili tím, že bys tak tady nějaká kráva trefila zase naši pěchotu. Jinak si nemůžu představit, kdyby kdo zdechl. Sice ti longmáci vypadají trošičku poškození, ale oni vlastně nekladli odpor, takže bych řekl, že za to můžeme asi vážně my. Jsi stejně nečestný jako opičí král. Ty předci však byli zásadoví jako tygří muž. Katajské přísloví. Wow. Tak, jednotka doplněná o procento a příštím tahu bych, pokud by to šlo, si ty zmetky odchytil a dodělal. Jo. Ukradeno nepříteli, získáno zvíře nebo vůz. Wow. Jo, to je vlastně ten nový patch, který tady vydali. Kašlechticům neudělujete jezdecká zvířata a podobné věci. Oni prostě, když dosáhnou potřebného levelu, tak se jim odemče a hupsnou na něho. Teda aspoň doufám, že takhle to funguje, že se na to nemusí mít podívat osobně, abych mu to udělil. Co tady, pařáty moci, bla bla bla, tohle to máme všecko asi pořešené. Ja. Oheň na nebi tady taky máme, čepele, rychlé prsty, jednotný útok, lampiony. Wow, chtělo by to, já nevím, dáme, držte pozice. Čepele pevnosti, rolníci, válečný, nefritové, jo. Tak to můžeme taky dát, proč ne, sakra. A kamenný pohled, jo. Pro vážně kopsat terakotové stráže, to se bude hodit, protože tahle armáda na terakoťácích vážně stojí. A tobě dáme co, zlato? Tobě dáme třeba tohle. A co s tebou? Počkat, zpátky, zpátky, jo. Zvýši pohyblivost nepotřebujeme, tam je to na max. A transmutace olova. Super, kam ti hajzli utekli? Tady jsou někde. Nádhera.
Takže teď je můžeme pronásledovat a kdyby něco vymýšleli, tak jim dáme totálně na prdel, že z toho už nikdy nevstanou. Co tady je za bordel? Tady nějaký hajzl zase proti mě bude verbovat nějaký návřezy. A co tady na severu? Tady tyhle ty hajzlíky podle všeho mrzí, že mají ještě nějaký města. Takže se přiblížíme sem a to město následně srovnáme se zemí. Co my tady? Můžeme vstoupit, tuším, i v tomhle postavení do průrvy. Jo. Čaroděj, blablabla, ne. Předí mozk vyhní duší, takhle se to tam jmenuje. Dobrý. Vstoupit do trhliny a jsme tady. Jo. A to jsme tady předtím neměli, když to hlásil, že semka máme prostě vlíst, tak... Jako nebylo to tady, že? Dáme tohle z toho. A příští tak půjdeme na závěrečnou bitvu s Belakorem a vlastně i tuhle kampaň uzavřem, takže o co já se tady vlastně na všech těch bojištích snažím. To spíš tak jenom taková omáčka kolem toho faktu, že už vlastně končíme a za mě je to celkem fajn, takže bych možná, ale jenom možná, no vlastně asi úplně ideální by bylo tuhle z tu epizodu trochu natáhnout a udělat ji závěrečnou, protože jak koukám, jak dlouho natáčím, tak nevím, co bych tady dělal, musel bych to jenom zbytečně nějakým způsobem uměle prodlužovat, což se mi nechce, předáme tah. Slaneš. Teda ne přímo slaneš, ale jeden z těch zmetků. A tady je carevna, ne? Tak tam jsou nějaký dobrý orgie u toho slaneše. Kurňa, když jsme tam my, tak se tam nic neděje. Vstup do země morového pána. No, jsi trochu spletl, jsi trošku pozadu, chudáku. No nic, vezmeme naši hlavní armádu a vyrazíme na závěrečnou bitvu. The realm of chaos endured and mastered. The time has come to fulfill the final part of the pact. The spirits imprisoned in the Tome of Fates, now untethered. They combine into a single light, casting a shadow as they journey to the forge. Where shadows fall, we shall step. A bridge revealed to the Forge of Souls. Belakor is on the verge of godhood, but he has not ascended yet. What he started, we will finish. Destroy him and claim the spirit of the Bear God. Tak, máme tady bitvu, závěrečnou bitvu o duši Médi Pusíka. A tu bitvu jsme bojovali samozřejmě za Nkariho, tam to bylo celkem v pohodě. Tam bych věřil, že kdybychom si vzali vlastně úplnou armádu drtiček, tak by to šlo raz, dva. Teď to bude trošičku zajímavější, protože sebou potáhneme to dělostřelectvo a to věřím, že v téhle bitvě bude celkem k ničemu. No. Predikci máme na hrdinské vítězství, tak nebudu ztrácet samozřejmě čas a půjdu rovnou na to, aby tady zbytečně nemrtám kraviny, než že bych to nedělal po zbytek času, ale víte co. Miluji, jak tady je teďka otazníček, předtím nám to ukáže, co tam je a teď nám tam dají otazníček. Spojenci, 868, pěkné číslo, pěkné. No, máme 4 terakoťáky, 4. Hodilo by se 6, ale co se dá dělat? Bych si měl vybrat, tak asi bych rozpustil to dělostřelectvo a dal tam na tuhle bitvu ty terakoťáky a bylo by to úplně v pohodě. Když to dělostřelectvo nám bude pomáhat dobře si prorazit cestu, tak v závěrečném souboji bude úplně exposed. Strašně zajímavý ten Belakor, má nad sobě takový jetej filtr. Padá s tím divně. Tak, co mi tady? Dáme střelce sem. Jo, tady ti chudáci dostali nějak na zarek.
se dá dělat, když tak je pošleme dom. No, podle mě to můžeme nechat jako tak, jak to je. Tak na to koukám. A pak budeme teprve dělat změny. Zahájíme bitvu a většinu práce bych věřil tady, teďka udělá to dělostřelectvo a střelci. Budete střílet do bitci nebo co bude? Nezapomeňte, tady jsou teda koťáci, tak rovnou do nich prosím. Ja. Nurglovi nositelé, Slanešovi démonky, moje oblíbené. Tak, logmáci, dejte jim na zavěk. A pošleme tam jedny ty stráže. Jep. Super, co ty? Oni mají nějakou potřebu na nástřel z dálky, tak tam prosím tě naběhni a ty běž. To chytrý vůbec tam posílat ty logmáky, tam dostřeli dělostřelstvo, já tam nejdu. On mi ještě moje logmáky pozabijou, jo, jak tady ty vole celou pěchotu tady zmršijou. To by jim šlo těm kravám. Hej, co kdybyste se zaměřili na tamto a nestřeli tady pár metrů před sebe, sakra, teď to bude stát 3 body, teda 300 bodů. A to abych to opravil, sakra, no, vyléčil, super, fakt super. Ohnivé útoky, bla bla bla. Hej. Oni se tam netrefijou prostě, to tady budou muset odpracovat zase kušníci. Tady ty krávy si řekli, že to prostě do nich naperou, to budou taranovat těma kanónama. Dalej. No. To má nějaký daddy issue, mám takový pocit. Tak, vyběžte sem a hlavně dobytek. Dobytek dopředu a vy pojďte sem. Ty vypadni sem. Jo, dobrý, ty pojď sem a jedem. Samozřejmě i střelce. Paparap. Protože tady bez tak na nás zase bude nějaká vlna. Jsou zvědavej. Že já jsem tady, myslím, že minule bojoval furt s tou vlnou a ono je to o tom, že prostě musíte jít dopředu. Prostě furt dopředu, nebo jak to bylo? To trochu idiot, takže... Počkej, jak to tady je? Zmizne to nebo to nezmizne? Čas do vlny, no super. Takže to dělostřelectvo by se mohlo takhle otočit. A paparap, vy pojďte sem. Teda koťáci, běžte sem. Běžte sem. Pěchota. Sem. Pěchota. Sem. Věž. Věž. A máme těch věží tady víc? Nebo ne? Jo, tady je nějaká možnost. A už nemáme body, takže pak jak bude ta možnost, tak postavíme samozřejmě další, ale zatím si musíme vystačit tak nějak s tím, co máme. Tady na nás utíká nějaký bordel a na, věřím, že naši kušníci mají skirmiš. Ja. Dobrý. Jste takhle. Tohle dělostřelectvo by mohlo být otočené tamhle, ať nemáme zbytečný přepuk na středu. Jep. Oj, teda koťáci se baví, očividně. Dobrý, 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 dobrý. Ta džunka by mohla být ale možná jako vzadu, ať tam nedělá nějaký slibný cíl pro naše dělostřelectvo, že znáte ten náš dobytek. A ty běž dopředu. Trochu do toho šlápni a ježišmarja, tady jde po nás nějaký sajraj. Dělostřelstvo si zase řeklo, hele, naši střelci, naserem to rovnou do nich. A co se dá dělat? Zkusíme maximálně tak vyhýlovat, to je jediné, co s ním vlastně i můžeme dělat a můžeme jim dát nějakou munici, no dobře. Dobrý, teda koťáci to tam roustijou, vy byste to mohli jít bránit spíš sem, dobrý. Já to jako, že jsem tam nechal na tom středu jenom jednu baterii, tak jako dobře tomu dal, jako vůbec se toho nebojí holka. A tady můžeme postavit věž za 900, to je lepší jak nic. Wow, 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 tahle jednotka dostala hrozně na zadek. A tady máme nějaký. Ne, chtěl jsem říct unik, ale je to průnik. Ale ty věžko pošáhaná, ty střílej někam tam. Dobrý, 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 ty se tady očividně bavíš, tak zkus sejmout spíš tyhle z ty zmetky, jo, ono by to jako bylo daleko lepší, než to, co jako teďka zrovna děláš. Super, a tady normálně dám zeď, hej. Co zvědavé, jak ta zeď ovlivní to naše dělostřelectvo za ní. Tak to dopadne tak, že nevidím. No nic, tady máme 12 chlapů, který můžou jít dom, než je zabije naše vlastní dělostřelectvo.
protože to je taková jejich oblíbená kratochvíle. Tady je nějaký bordel, který by potřeba trochu ošetřit. Super. Super, super, super. Tady ti teda koťáci jsou absolutně bez zábavy, ale co se dá dělat. Tady nám dochází munice, takže ji s radostí doplním. A nevím, co bych tak ještě vymyslel, můžu dát samozřejmě munici sem. A možná by úplně nevadilo. No, to asi teďka ne. Nemám na to body, chtěl jsem vylepšit našeho hlavního generála, aby tomu Belakorovi pak úplně natáhl. Ta natrhl řiď. Ježišmarja, nechte toho vidělo. Ty raketomety jsou naprosto šílený, oni se před ničím nezastaví. Oni žijou jenom proto, aby zabíjeli vlastní. Super. Super, super, super. Jsem byl ostatně předtím aj tak trošku zmatený, páč jsem si vážně myslel, že to bude ještě možná tak 2-3 epizody, než tahle kampaň bude ukončena, a tyjo ne, to zapnu a po chvíli zjistím vlastně, že jsou v endgameu, což je jenom lepší, budu se moct vrhnout na nějakou další sérii. Super. Stejně teda koťáci. A já nějak často říkám super, se mi zdá. No nic. Dáme tady věž, teda zeď. Asi ne, to je zbytečný. Tady jdou zase nějací mamrdi. Co tady s tím? Vlna je na 0%. A co mám dál dělat? A už to padá, super. Takže vezmeme naše dělostřelectvo. To už jsou jenom 3, jo, dobrý. A dáme ho nějak takhle. A vezmeme naši pěchotu a dáme ji nějak takhle. Longmáci můžou taky asi vypadnout a tihle by si zasloužili healing. Takže tak taky uděláme a Junka půjde na průzkum. Tady doplníme munici. A náš generál půjde úplně dopředu, ale jako úplně. Ale měl bych přesunout svoje terakoťáky. Dáme je radši takhle. Ještě nevím, kam bych je měl správně poslat. Tahle věž. 15 bodů, dobře, tak ji vylepšíme, ať máme lepší ochranu zad. Tady máme hradbu a možná i tady by to sneslo hradbu, ať jsou nucení do tady toho úzkého průchodu, který se nám bude lépe bránit. Dobrý, vy pojďte sem a doplňte si munici, prosím vás, kluci. Jo, nádhera. Potom, co s pěchotou? Pěchotu nevyhýluju, na to nemám dostatek bodů. A my tady budeme svádět velkou bitvu v tomhle, v téhle aréně. Jo, oni půjdou takhle z těch boků a podobně. Tak, vy pojďte tak. Ty pojď tak. Ty pojď tak. Pojďte sem. Vy pojďte sem. Že jdou dát trošku rozumně. Vy pojďte sem. A vy pojďte. Nebo to je blbost, já vás nechám mimo ten střed. Ať jste víc expouznutí. Generál může být tady s generálkou. Nebo jako s alchymistkou. Vy budete tady, experti. A Junka. Ej, já ji nechám asi tady. To by mohlo být ideální. A střelce jsem zapomněl, no vidíte. Kurňa. Tak, jedny dáme takhle a jedny střelce dáme takhle. By mohlo taky vyjít. Co ty krávy? Jsou nějak dobře na cestě? Jo, už tam skoro jsou, tak to je dobře. Se znám, se najednou zjistím, že dělostřelstvo je někde 5 kiláků pozadu a bude z toho průser. Tady chudáci dostávají na zadek, lepijou se na tu hradbu a nevychází jim to. A odemknuté nové jednotky, nepovídej, a kde si můžu zavolat, tady, super. No, takže zavoláme tyhle a tyhle a tyhle. Ale prdlaj s budou, ti nic nezvládnou, chudáci.
Tak, vezmem tady... No, na tohle s to už kašlem. A vezmem tenhle náš Suicide Squad a ten to půjde pořešit dolů rovnou. Jo, jsou tři, takže to si snad zapamatuju. Dobrý. Co vy tady? Tady nemáte snad ani zábavu pořádně. Tady dáme věž za dva. A tady dáme určitě věž za dva, protože tady je to horký jak svině. A... Věž za 1400. A snad to bude aspoň prozatím v pohodě. Sejmi ty letky. A vy kluci jděte po nich. Ja. Tady se nám nějak prokopala drtička. Nevím, jak se to sakra vzala, ale rozhodně je tady. Tady dáme zeď. Vy jdete kam, vy idioti? Mám se ptát? Chodně, že by mi to vadilo, že jdou někam do řitě. Prvně za mě, jdou co nejdál ode mě. Kde je tady ten terakoťák? Ja. Můžete prosím nás bojovat a ty bojuj s tímhle, s tím bordelem. A tady bych postavil věž, teda zeď, co mám furt s tou věží, já fakt už nevím, to se mnou hrozný poslední dobou. Tak, tady mám nějaký terakoťáky, co mají prdla i co na práci, takže půjdete tamhle. Ať vymýšlejou cokoliv, tak ať to nevymýšlejou dostatečně dlouho. Ještě tamhle, potřebuji pořešit tu drtičku tady nahoře. Já věží dobře nakládá a doufám, že nebude nakládat takhle i našim. Vážně mi uniká pointa toho, co dělají. Možná jako se si nějakým způsobem snaží dostat dozadu, kde následně zlikvidují naše věže, já nevím. Nebo nám chcou sebrat ten zabírací bod. Tak je to možnost. A už máme 1200. Já bych tady postavil věž za 900, když tak ji vylepšíme. Hlavně, ať máme co nejvíc věží. Dejte jim, ta dej jí. A pa. Běž. A zab ho. Super, co naši longmáci? Ti jsou teďka na chviličku free. To go. A vy dva co? Ještě tamhle likvidovat ty drtičky, prosím vás. My jsme se rozhodli, že zlikvidou naši džunku, ale to my sakra nedopustíme. V žádným případě. Džunka bude džunčit až na věčnost. Pojďte sem. Dobrý. Vy běžte sem k rozbouvmení a vy k rozbouvmení sem. Vezmem tyhle ty tři hňupy a běžte tamhle. Do toho bordela za těma drtičkama. Vy běžte tamhle. Tohle je co? To jsou longmáci. Takže to je v rámci možností v pořádku a my vezmeme naše dělostřelectvo, ať stojí takhle a pálí dozad, co se nás snaží doběhnout. Ty běž dolů taky. Tady určitě použijeme konečnou transmutaci a zbytek magie si nechám asi na Belakora. Ajaj. Běžte sem. Vy se otočte. Dobrý, jsem myslel, že ti zmeci tady po nás nahoře nepůjdou a já pošlu. Zrovna jsem poslal všechny jednotky dopryč a oni se tady objeví. Jo, tlačítko na posily je tady, takže takhle. Ty by měli být zrovnou tady nahoře, takže to se bude těm zmetkům líbit, že nám do nich rovnou nakráčeli. A naší alchymistce, to je určitě taky tato, doufám, ocení, že jsme ji v tom nenechali úplně samotnou. Naše džunka potřebuje léčení, sakra. Tady dáme za 300. Dobrý. Ale ta Artina by to tady vzadu mohla pořešit, jako to je nedostatek. To je těžký nedostatek od naší artilérie, že to tady vůbec umožní. Sakra. Já si zavolám tyhle zmetky. Vy prosím vás, zachraňte to dělostřelectvo. To dělostřelectvo stojí takhle proč? Máte nějak pro to nějaký konkrétní důvod? Nebo jako je to nějaká součást náboženského vyznání? Ty běž tamhle, prosím tě. Vy tady máte úplně přepuk jednotek, ale nikdo vlastně nic nedělá.
Ještě tamhle. Ještě tamhle. Všetci tamhle. Tak zbouráme tu zeď, ať tady máme taky rychlejší přesuny. Tady to dobře bráníme. A vy běžte radši nahoru. Kdyby bylo potřeba, tak je zase přesuneme. Běžte takhle. Tady je to safe. Taky bych je přesunul, ale já to znám. Já je přesunu a tam se objeví zase nějaký nářez. Tady postavíme věž, teda zeď. Co s tím dneska sakra mám? Nevím, jak vypadá věž. Patrně ne. Tak, vyběžte tamhle. Tady tihle střílí po džunkách, nebo sakra potřebujeme? Ne, ti střílí takhle z dálky na naše vojáky. Já tady mám zase přímo odporný mikromanagement, ale je úplně fuj. Ale co se dá dělat? Tady postavíme věž za dva. Jo, ti chudáci se teďka soustředili na naše zdi. Takže jako klidně můžu začít stavit znova, proč ne? Ať sakra vy už na to máme a že nenecháme tady dělat nějaký bordel. A vy co? Jo, ti tam ještě musí bojovat, chudáci. A tady máme nějaké další posily. Ale... Co mi chybá? Vlna dvě, ještě nějaké demonetky. Kde jsou ty démonetky? Jsou oni? Slanešovi démonky? Nevím, nějaký bordel nám tady brání v postupu a já bych vyhýloval ty rakoťáky ještě před závěrečným soubojem a přemýšlím o tom, že bych longmáky poslal pryč, protože stejně jsou úplně v zoufalém stavu, která budou překážet a tihle experti můžou jít taky. Pravně za mě jdou do řitě. Dobrý. Džunka, tam by bylo fajn, kdyby se vyhýlovala, protože ta je skoro neocenitelná. Vlna 2. Complete? Complete. Super. Takže můžeme možná vzít i naše dělostřelectvo a otočit ho. Co myslíte? Nebo se tady ještě budeme muset nějakou dobu asi trápit tady s tímhle tím Sairitem. Znič tamhle ty dementy. Kolik máš zdraví? No nic moc, teda jako to tě zničil ty, návěro. No. Zničila sice ty démonky, které jsme potřebovali zlikvidovat pro postup, ale sama u toho padla. Je to hrdinka. Tak, vezmeme naše dělostřelectvo, otočíme ho. A vezmeme naše posily. A uděláme si tu takovou hradbu. Super. Vy dva pojďte sem. A terapeťáci taky. Plus bych vzal asi, kdybych jako mohl, nechci si jako vymýšlet nějaký kraviny, přesunul střelce. A tady tohle už by mohlo přestat opravovat. To je vážně katastrofa. No by tu aspoň mohli přestat být tady tyhle z těch hrůzy, které na to furt útočí. Zlikviduj ty hrůzy. A kdybychom tady měli jednotku klasické kavalérie, tak by to byla celkem zábava, bych ji povolal. A ta by jim dala dobře za uši. Tak, tady doplníme munici a pohneme džunkou. Oni budou furt chodit, že? Tady tahle vlna, to bude jako do nekonečna, to tak vypadá. Tady bych mohl postavit aspoň víš za 900, ať mi to hlídá záda. Co je to tady? Tady máme nějakou další drtičku. Běží naklepat. Dobrý, naši střelci už jsou skoro na místě. Přestanou chodit. No nepřestanou, tady je furt otevřený portál a furt to bude lozit ten Sairite blbej. Yep. Možná přijde pomaličku na to naše dělostřelstvo poslat dom. Ať se o něj nemusím starat a vezmeme veškerou naši pichotu a vyvalíme se tamhle na ty zmetky. Pojďte tam a džunko běž tam. V tom jsou ty džunky fakt dobrý, je to takový mobilní, lehčí dělostřelstvo. Tak, co s tebou? Ta s váma, vy se přesuňte. A vy se možná ani nemusíte tak moc přesouvat. Hele. Co je to za bordel, protože nemůžu poslat pryč. Tak, běžte. Akorát zavazíte.
nechci přemýšlet, co s váma, když takhle zaustáváte vzadu. Mhm. Že by? A zničte tady ty hrůzy. Jo, portál se zavřel, tak to je dobrá zpráva. A když zlikvidujeme tyhle hrůzy, tak ty věže přežijou a budou tady moc dál a dál do nekonečna naklepávat ty jednotky, co se nám snaží dostat dozad. Tady zrovna nějaké slanešovy démonky prakticky ryčnuli naši skupinu hlapartníků. Kaž? A nemají šanci chudáci. Bo chuderky? No, oni jsou tak trošku bezpohlavní, takže no. Tady dáme hradbu. Tady dáme hradbu. A můžu tady něco třeba vylepšit? Ne, ani ne. Co tady? Zničte. Jo, oni jsou zas... Hej, ty bys mohl střílet tam. A ty experte. Jo, ten tam na ně nedostřelí, tak to je taky dobře. Tamhle střílej. A ty střílej sem. Můžete vylepšit? Jo, aspoň trošičku. Super. A zpátky k naší hlavní armádě. Tady, no, nebudem doplňovat munici, nemáme na to zdroje. Vy postupte dopředu. A Junko, ty se tam běž podívat. Mohli by se tam jít podívat i naši generálové. Nebo naše vedení. Tak, vy pojďte sem. Vy pojďte sem. A vy třeba, ježišmarja, co je tohle za formaci? Dobrý, takhle pojďte. Super. Zrychlíme to a já bych tam aj povolal střelce, když jsme tak u toho. A těm střelcům doplnil munici. To budou ztraceně hodně potřebovat. A Junka by šla vyléčit, prosím? Jo, snad jo. Má to, že tady jsme zlikvidovali zbytky, ale další bordel se na nás žene. Budu doufat, že tady přes tu druhou úroveň už se nedostane a většinu bodů zkusím utratit tady ve finiši. Tady dáme za 2000 věž. Tady můžeme stavět nějaké hradby, ale ty by nás zbytečně omezovaly. Tady dáme taky za 2000 věž. A kde ještě můžeme? Jo, tady. Za 1400. A jak bude bitva pokračovat, jak si zavoláme určitě posily. Snad v podobě terakotových stráží. My Majesty. Nemusel to tak přehánět, bylo to strašně na sílu. Tak, co s tebou? Ty... Zmetku jeden. Sedneš na zem, nebo ty si... Jo, sedl na zem, běžte po něm. Střelci, daleko od něj. Teda koťáci, tady je nějaká sviňárna, která by potřebovala hodně rychle pořešit. Tady je nějaká sviňárna. A máme určitě ještě víc bordela kolem sebe. Ukáž. Támhle běž. Tady můžete zatím v rámci možností držet linii. Jo. Stembela Kor. Jde mu na zadek a dáme mu konečnou transmutaci. Ne? To nešlo. Proč to nešlo? Až magie jak svině. A... Jo, tato zabalila, zrovna když mohla kouzlit. Strašně super. A dej mu ještě tohle. Super, pojďte sem, ježiš, ještě jednou dneska řeknu super. Ještě tamhle. To braňte takhle, ježiši, tady se na nás žene úplně průser. Ještě tam. Ta alchymistka tam dostala hrozně na zadek, ale jak tak koukám na toho Belakora, tak ten byl taky dobře potrestaný. Běžte sem, teda ty běž tam. Tady jsme jakž tak rozcupovali. Vy experti bych vás mohl dát. Běžte tamhle. Běž sem. To hlídejte tady. A už máme celkem dost bodů a já bych je samozřejmě rád využil
To můžeme jako zavolat jednotky, co zběhly. To je zajímavá mechanika. Jop. Jdeš sem a ty jdeš sem. Tady tahle drtička potřebuje dostat na zadek. Co náš generál? Drtí toho Bellacora aspoň? Jo, vypadá to, že jo. Tak, dej mu. Jo, ta konečná transmutace se zrušila, super. Já nevím, já na to kliknu vždycky třikrát. Jo, asi na to klikám. Pá to, že Bellacor za chvilku půjde pod kytky, nebo kam takový hovada jako jsou on chodí, když natáhnou brkat. Tak, běžte tamhle. Když tam jsou Crownovi Minotauři, to je strašně prasácká jednotka. Jo. To stačili Minotauři, co měli bestie, ale Crownovi, tak to je hodně velký hůz. Tak, běžte tamhle. Jo. A ty, Junko, se otoč. Ty bláho. Tenhle teda koťák nemá práci, tak běžte tamhle. A ty, teda koťáku, bojuj s němi. Co ten? Ten Bellacor natáhl brka? Vypadá to, že je mrtvej hajzl jeden. Tak to je jenom dobře. Co vy, kluci? Ajajajajaj, vdova se teda pěkně pustili. Tady pronikly aj nějaký hledačky, blbý. Jsem tam měl sice teďka zaměřovat, ale co se dá dělat. Stejně na to moc toho nezměním. A tady uděláme co? Můžeme zavolat někoho? Můžeme zavolat celý 4 terakoťáky. Takže zavoláme tolik terakoťáků, kolik nám to dovolí. Jo. Běžte. A ničte. Tady zavoláme tyhle nefryťáky. Jsou sice nic moc, ale budou se hodit. Každá jednotka se teď hodí, protože tohle je těžké last man standing. Vy vyfičte dom. Zvládnou to? Ne, nevypadá to, že by měli šanci to zvládnout. Ty běž tamhle, nevím, kam se sakra vydal. Náš generál, ten to má totálně na háku. A je to pomaličku, tak jak jsem to říkal. Ono, kdybychom měli vlastně armádu terakoťáku, tak tohle to by byla těžká zabava. Ale takhle, když máte hromadu jednotek, které jsou, i když mají jako hodně dobré armor a hodně dobrý staty, tak jsou to pořád jako klasické jednotky. Jsou to konstrukty a jsou strašně náchylné na různé plošné poškození a podobně. Ještě sem. Já, proč to mám furt zrychlený, takhle mám akorát o to větší ztráty. Idiot. Hej, kolik těch zmetků ještě půjde? Ty bláho, to nás ještě čeká dost. Ještě tady tu drtičku, prosím vás, jako. Běžte dom, krát zavazíte. A vy dva, padejte taky. Koukám, koho bych ještě poslal pryč, ale vypadá to, že to nemá úplně smysl. Běžte. Idioti. Hej, oni prostě nevyfičijou ani za nic. Tady budou smrdět do konce času. Zničte ty Minotaury. Ještě. Jep. A ty. Šperte, hej. Vezmem tady toho terakoťáka a hej, tam zmizla. Ty tam byla drtička už tam. Ježíš Maria. Já jsem idiot. Já jsem hrozný idiot. Ne. Ah, jo. Víš co? Já to nemám magii. Tak tady prožereme tady tenhle ten Syrite. Tuhle bitvu jsem hodně pokazil, tak na to koukám. Jsem měl start úplně o jiné věci. Nemám otočenou kameru furt na jeden směr. A nedívám se všude kolem sebe, co se tady sakra děje. Jo, co se dá ale dělat? No, aspoň se něco děje na ty obrazovce taky. Junka. Nechci sledování jednotky. Proč bych měl chtít sledování jednotky? Bože. To je teda koťák, tak běž po ní. Vezmem tu Junku. Hej, proč to mám loklý? Co
No, jsi teď spokojený, dobrý. A je tady úplně armáda terakoťáků, nic nedělaj. Generále, běž tam, prosím tě. Tady ten terakoťák taky stojí někde v říti. Tady další terakoťák stojí za něma, je mu všecko jedno. Tady by mohla být věž, když jsme tak u toho. A pa. Tady by mohla být věž. Sice nikam moc nedostřelí, ale nějak možná tou průrovou lehce, kdyby to tam podrápala. Co mi říkáš, že si normálně za Kislev sem vezmu úplně armádu nějakých medvědích monster. Úplně jenom jako armádu medvědích elementálů a carevnu. A bude postaraný o všechno. Teď sem. A 14%. To už toho moc nezbývá. Ej, co kdyby se zvěnoval všem, co je tady okolo, co jsou tady kolem tebe, okolo? Bože, já ani mluvit už neumím. Děláš něco konkrétního? Promiň se draka, to je hrozný. Ty vole, za Nekariou už jsme to měli zvládnutý a tady se takhle budeme trápit. Víš, když sem. Maria, kočky tady pořádají nějaké dostihy. Tady se nedá pracovat. Nějaký terakoťák, je mi to úplně jedno, který, ať se tam otočí. Ještě tamhle, idioti. Prostě udělal tak dva kroky, je jim má úplně na párku. Tady kousíček od něho stojí drtička, proč by ho řešil, že? Že vydrtí ona, 3% a budeme to mít za sebou. Podívejte se na ten Sairaj, co tady na nás ještě kráčí. Fuj, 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 fuj. Rád, že to budu mít za sebou a budu se moc starat o novou frakci. A za ten Kislev se já těším, takže to bude nádhera. Dělej! Co vymýšlíš furt? Ty vole, jako... Viděl ses? 1%. No nic, hej, jako... Nedá se svítit. Teda koťáci na ně. Kde je ta jednotka, kterou mám vydrtit? Vy vypadněte. Vy vypadněte. Tady je nějaký sajrajc, znič to. Znič to. Bože, to je katastrofa tohle. Hej, co je ještě součástí? Už nic. Máme vybojováno, ale očividně ještě musím furt bojovat. Proč? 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 Dělej. Jo, pozdechali. Končí bitvu. Fuh. Jsem myslel, že se z té bitvy nikdy nedostanu. Byla taková malá katastrofa. Sice se to nezdá, ale většinu našeho úspěchu odnesli právě naši halapartníci. Střelci si taky vedli dobře, ale pochybuji, že přežili. A logmáci tak ti utekli ještě zavčas, tam to bylo v pohodě. No a co se týče posil, tak tam je jedno, co se dělo. O, super, už jsem myslel, že se to nikdy nenačte. Jednotka doplněná 3%. A jdem na finální filmeček. A battle to draw the gaze of the gods. All breathe the sigh of relief, for Belakor is vanquished. Godhood is lost. As was foretold. Shackled within the depths of the forge was the body of Urson, the once mighty god of Kislev. A dragon stands before a lifeless god. But all is not lost. The spirit wind is harnessed. Even Urson must speak once more. Urson fades forever, but his last kindness will not be forgotten. A vision of the lost dragon child,
waiting for her sibling's light. One drop of Ursun's blood was enough to break my curse, the taint purged from the Tome of Fates. Now it is mine to command. A pure white crow, the lone witness to my ascension. Come, little one, what fate awaits us? No, bitva je za náma. Pokračovat k záznamům, tak na to určitě půjdu. Jo. A tady bych se s váma rozloučil, tak doufám, že se vám nejen tahle epizoda, ale i celá tahle série líbila. Já se teďka rovnou vrhnu na prolog a po něm hnedka na Kislev. Možná by nebylo od věcí dát si to za Kislev na nějakou vyšší obtížnost, třeba vysokou, ať to pořádně odsejpá a je to nějaký pořádný humáč. Takže já vám děkuju za pozornost. Doufám, že se vám to teda líbilo a uvidíme se u další epizody, další série. Zatím, čau!